Den 640. Dnes je spousta aktualizací od Avdývky. Tam ruské síly dokončily přeskupování a zahájily další vlnu útoků. Nejintenzivnější střety se odehrály na severním křídle Avdívky, kde se rusové nevzali myšlenky získat území Chemičky. Ruské zdroje zveřejnili záběry od ruských operátorů průzkumných dronů, které ukazují přesně to, co rusové vidí, když jdou zaútočit na továrnu. Jak vidíte, chemička je obrovská a má spousty budov a dalších staveb, které se používají jako opevnění. Ruské zdroje uvedly, že bludiště složitých a neobvyklých struktur dává Ukrajincům ještě větší příležitost tam instalovat kamery pro sledování oblasti nebo systémy elektronického boje k potlačení ruských dronů, protože v tomto prostředí je extrémně obtížné je odhalit. Pokud je nějaká kamera nebo anténa umístěna na straně nebo v horní části budovy, pak vyčnívá a je docela snadné ji odhalit. Zatímco v tomto bludišti jsou velmi často kamery, systémy elektronického boje a někdy i pozice ATGM, které zůstávají dlouho bez povšimnutí. Mimochodem, ruští analytici se nedávno stěžovali na skutečnost, že ruské síly pokračují v používání stejné silnice, i když je zcela pod kontrolou ATGM. Dnes ruský voják zveřejnil video, na kterém je vidět hřbitov ruských vozidel na silnici před chemičkou. Někteří analytici dospěli k závěru, že je to přesně ten region, na který si někteří stěžovali, ale zdá se, že to nemělo žádný vliv a ruští velitelé nadále posílají své síly stále stejnou cestou. Ukrajinci navíc pokračovali v útocích na klíčové ruské logistické trasy z Horlivky, jak je popsáno v předchozím videu. Ukrajinští bojovníci ze 109. brigády ukázali, jak ve Verchonotorecké zničili více kusů techniky. Při jednom útoku Ukrajinci zničili jeden satelitní komunikační systém, jednu houfnici, jedno bojové obrněné vozidlo, tři nákladní auta s personálem nebo technikou a tři auta používaná ruskými vojáky. Takovéto akce omezují schopnosti Ruska zahájit novou vlnu útoků. Nicméně Rusové dostali rozkaz postupovat se silami, které se jim podařilo nazhromáždit. Prvním vektorem útoku se stala chemická továrna, když rusové během přeskupování ztratili kontrolu nad stromořadím před elektrárnou, jejich prvním cílem bylo dobít je zpět. Ruské síly rychle zintenzivnily svou útočnou operaci, aby se tam dostali dříve, než budou Ukrajinci schopni odpovědět dostatečnými prostředky. Jakmile byla stromořadí obsazena, začali rusové posílat ještě více vojáků, aby získali oporu na území závodu. Na neštěstí pro Rusy, Ukrajinci zavedli úplnou palebnou kontrolu nad těmito stromořadími. Ukrajinští bojovníci ze 47. brigády zveřejnili video, na kterém je vidět, jak zahájili palbu z vozidel Bradley přesně na ta stromořadí, které rusové používali k transportu posil. Ruské síly se ocitly ve velmi nepohodlné pozici a přesměrovali tyto síly, aby čelili ukrajinským palebným bodům. Zatímto účelem zahájili rusové další vektor útoku směrem na Stepove. Cílem zde bylo vytlačit Ukrajince z vesnice a alespoň dočasně potlačit palbu z kulometů útokem na ukrajinské palebné body ze Stepova. Bohužel pro Rusy tohle také nefungovalo. Ukrajinské mechanizované brigády pevně kontrolovaly oblast Berdyči Stepove a jak hlásil bojovník z 24. brigády, Rusové použili až 20 vozidel různých typů a překročili koleje, ale následně bylo zničeno 90% útočné jednotky a zbytek utekl. Neúspěšný útok na Stepové podkopal ruský útok na Chemičku a Rusové ustoupili. Celkově ukrajinské síly zavedly palebnou kontrolu nad ruskými logistickými trasami, které musí Rusové použít k provedení jakéhokoliv útoku na Chemičku. Výsledkem bylo, že Rusové nejenže nedokázali nazhromáždit kritické množství sil, aby přemohli ukrajinskou obranu, ale také podkopali jejich ofenzívu používáním silnic, které jsou vystaveny ukrajinské palbě. Nedostatek sil také Rusům neumožnil být flexibilní a reagovat na vznikající hrozby a proto útok skončil dříve, než se Rusům podařilo něčeho významného dosáhnout.